A jdem si koupit Brawl Pass. 3, 2, 1, teď. Vítám vás u 99. dílu ze hry Brawl Stars. Je to úplně mega, příští díl už bude díl hashtag 100, nebo listý díl z této hry a nebo takhle. Možná jste si to všimli, pokud se nějak koukáte na playlisty, ale já nečísluju jako všechny videa z Brawl Stars, ale čísluju účty, jo? Že jakoby, kdyby jsem to čísloval jako všechny videa z Brawl Stars dohromady, což možná někdy udělám, tak těch dílů můžu mít teďka nějak 120, nevím, ale takhle mám teď 99. díl z tohoto hlavního účtu, což je úplně mega. A nějaký delší úvod pravděpodobně udělám až v tom příštím videu, jo, nebude to úplně nějaké normální video, jo, bude takhle trošku speciálnější, takže asi tak. Odklikneme tu eventy a teoreticky, vlastně vy víte asi, co máme v názvu, jo? Dneska si koupíme tady Brawl Pass a pak asi si dáme Mord Play, takže intro Mord Playe. Dáme asi ten Mord Play, tak asi začneme tím Mord Playem jednou hrou a pak si koupíme Brawl Pass. Máme tady ještě Freebox, ale... Koronavirus. Tak ho zkusíme otevřít. Ty vogo, co by to bylo, kdyby na video něco padlo? Nevím. Jinak, nevím, jestli koupím tyhle token doublery, protože vyberem asi pak ty gemy odsud, ale... Sakra. Já budu mít docela... Já budu mít úplně nejvíc... Hele, víte co, ty gemy vybereme hnedka ze startu. Jo. Teďka vyberem ty gemy, já se pak necítím úplně špatně, že mám úplně málo gemů. Protože pak budu mít, pak bych měl třeba 40, kdybych koupil i ty token doublery, jo? Takže budeme takhle. Začneme hrou s Mortisem, jelikož vím, že vy máte radši tento skin, tak si zahrajeme s ním, jo? Jenom pro vás to dělám, ale jinak hrou s Nightwitch, protože mám radši. A jinak, až bude ve slevě, tak mám v plánu koupit toho Rogue, což myslím si, že i od vás, minimálně od většiny z vás, je to váš nejoblíbenější skin. Takže nebudem to zdržovat, jdem na to? Ne. To nechápu. Já jo. Tak jo. Ne. Už nás to spojuje. Jeli kici. Tak, a doufám, že se nám bude dařit. Ne. Že se nám podaří třeba i trickshot nějak. Keca! Zkusím pro ten míč. No a to nestíhám, ale. Když neměl poison, možná bych to dal, ale nejsem si jistý, no, asi spíš ne. Má pravdu. Tahle mapa prostě na ten rush mortisovskej není nejlepší, což většina map. Já osobně s Mortisem mám nejradši mapu Galaxy Arena, což je úplně mapa, která je na začátku season. Teoreticky bychom v příští Mordplay třeba bychom si mohli zahrát na té mapě, protože... Prostě podle mě je nejlepší na Morta, minimálně na ten rush, jo, že to je mapa, na které se mi nejčastěji povede, prostě, že to rushnu hned, jo. Ok, tak skočíme si, nahrajeme asi, i když ne, radši ne. Teď už nahrajeme, no a něco udělej, jo. Tam skákal ten Crow, no to kdybych viděl, tak si to nechám. Ale on by zase pak skočil na mě, že jo? To je jasný. Tak. Chtěl by to nabít si ultinu. Mortis ulti už je docela silné, ještě když mám gadget, že jo? Znič zeď? Jo, ona už je zničena zeď. O, to jsem nechtěl! Já chápu, že to tak možná vypadalo, ale já jsem nechtěl trickshot, já jsem to chtěl dát normálně. Co to kecá? To, že tam je zničená zeď, jsem fakt nevěděl a bude to takhle dobrý. Teď máme navíc ulti... Výbor. Každopádně máme teď tu ulti, což se může hodit buď na nějaký triple kill, nebo na nějaký trickshot, nebo epic goal, jo? Tak.
Já nechci používat ty ulty na ty hráče, protože to jsou zrovna brouleři, na kterých se to budu nabíjet blbě. Skočím proto, tak ne. Healnu se, dám gadget. Já jsem chtěl zabít ale toho Crowa. To jsem posr... V poslední době bohužel takhle funguje můj mobil, no. Já nevím, jestli mám postižené prsty já, anebo mám postižený mobil. To fakt nevím, ale... fakt mě hrozně trigruje, když na někoho namířím. Nebo ono to asi nejde vidět, protože je to hrozná rychlost, že jo, z Morty se musíte být rychlí. A je to hrozná rychlost, že jo, takže rychle namířím. Jakoby prostě udělám fium. Já nevím, jak to vysvětlit, jo, prostě rychle na někoho skočím, namířím na něho a on se mi dá autoaim a skočí to někam jinam. Každopádně, nebudem to zdržovat a půjdeme si koupit rovnou Brawl Pass. Ještě jsem vám chtěl ukázat, že tady mám úplně dva stejné questy na Leona, jo. Já jsem schválně ten jeden na Leona neplnil jenom proto, abych vám to mohl ukázat. To je úplně super, když máte 300 pohárků a mloknete si questy, nehrajete to celou season a pak máte třeba 10, no i víc, třeba 5 stejných questů na Shelly a celkově na tu Shelly máte třeba těch questů 30, jo, to je úplně nejvíc. Každopádně, nebudem to zdržovat a jdem si koupit Brawl Pass. 3, 2, 1, teď. Pěkná animace. Pěkná animace, musím říct. A jo, nebudem to teďka zdržovat, jdeme... Kolik máme? Jo. A zbylo by nám nějakých 50, kdybychom koupili tohle, což nevím, jestli se mi chce. Nevím, ale asi si to nechám. Máme krásné číslo, 123. Jo, jinak, jestli byste se ptali, proč si třeba teďka neunlocknu toho Broka, tak... je to z toho důvodu, že je pořád ještě začátek season. A teďka o tom Brokovi, že ho dělali video všichni. Proto nejen, že si ho neunlocknu, ale ani o něm samozřejmě nebude video, když to... Okej. Okay. Vážně, a teďka... Okej, okay, no. Okej, okay, to bylo hustý docela. Ale trigruje mě, že to nebylo tak jakoby, že ten dribbling, jo, že to se mi taky stává. Že jakoby nejhorší ovládání pro mě s Mortisem. Teďka zas, já jsem auto aimnul, doufal jsem, že to bude na Mortise. A ono to šlo někam úplně do háje, nevím kam. To mě fakt hrozně trigruje, že s Mortisem, Mortis je můj nejoblíbenější brawler, ale je s ním asi nejhorší ovládání, protože prostě jak já se snažím být hrozně rychle, ano, tak udělám třeba tohle a nenamířím tím pádem. Prostě s Mortisem se mi poslední dobou úplně nedaří ho ovládat, ale mám ho hrozně rád. No tak jo, já jsem doufal, že to chytí. No já jsem doufal, že to chytnu, že jo. Dobrý. Ty vogo, to bych se... Já nevím, co bych udělal v ten moment, kdyby toto... No, anebo tohle, přesně. To je úplně úžasný. Na tomhle přesně miluju můj telefon nebo moje prsty. To je skvělý, miluju tohle. To je... Mám skvělý telefon, musím uznat. Tak zatím prohry. Upřímně nečekal jsem to, ale čekat se to dalo. Jo. Když v poslední době s tím Mortisem takhle blbnu a prostě totálně blbě ho ovládá. No a nebo mi laguje Wi-Fi na to, tak je možnost, že jo. To je snad nejčastější. Ty vogo, ale chápete, že já nevím ani co dělám, když se to tak seká. Pane bože. Já miluju Wi-Fi, když je někde špatná Wi-Fi, třeba u mě doma. To... Ty vogo, ale tak... Řekněte mi, co mám dělat, když se to takhle seká. Musím říct, že jsem hrozně pyšnej na to, jaký je 99. díl z téhle hry. Jo, to je úplně úžasný, že zrovna v tento díl se mi to tak hrozně laguje. OK. Chtěl jsem ještě trickshot, ale řekl jsem si, ultinu pošetřím. A na trickshot nějak nebyl čas úplně, když jsem ty dva měl hnedka za zadkem. Ne, já prostě ty vole. Já se prostě netrefím. Pane bože. Proč? Hm.
tyhle góly to byl jeden ten typ, který jsem teda teďka nedal, s Mortisem dávám góly úplně nejvíc, ale teď se mi to prostě nepovedlo. A povede se mi to teď, ale povedl se mi jiný teda gól, jo, ale mrzí mě ten předchozí gól, no, že se nepoved. To mě mrzí. Každopádně dám ještě jednu hru a tentokrát dáme třeba defaultního Mortise, proč ne? S ním už jsem taky dlouho nehrál. Dřív jsem to měl tak, že jsem si občas zahrál s ním, ale už jsem s ním docela dlouho nehrál. Tak si s ním zahrajem, že jo, proč ne? Tak, jo. Přemýšlel jsem, jestli to má někde odkopnout a nestihl jsem se ani rozmyslet, ani to odkopnout, takže to je nějak tak jedno. Každopádně, byl bych rád, aby tohle video nebylo ve větším poměru pro her, tím pádem bych byl rád, kdybychom teďka vyhráli a bylo by to, pokud se nepletu, 50-50, protože bychom měli, myslím, 2 prohry a 2 výhry. A nejsem si tím jistý, jo? To vám řeknu rovno. Okej. Okay. Já jsem doufal, že se mě přitáhne. No to udělal teda brzo, no to odkopl ulti, no to jsem... To... Sakra, možná jsem to měl odkopnout trošku později až, jo. Měl jsem v plánu kopnout to na něho, když se mě přitáhne. Takový gol se mi ještě třeba nepoved, že se mě přitáhne a... Jo. Co mě zabilo? To byl ten Daryl, jo, fakt že jo? Lol. Tak to... Jak mě zabil? Jako asi to bylo na nějakou dálku, protože on nebyl úplně to. Asi to bylo na nějaký tam maximální range, nebo já nevím. Já jsem to zase nestih. Výborně. Doufám, že ten G nebude tak blbej a nepřitáhne nikoho přes tu naší zeď a nerozbije nám jí tím. Okej. Je tam ta zeď? Jenom trochu. Ne! Pane bože, já... No, mně se prostě, když točím, tak se mi nepovede žádné solíčko. A když prostě já hraju normálně, tak mě úplně triggeruje, jak každou hru si musím spectatit, protože já pokud točím v ten moment, nemusí to být jako přímo na video, ale proto, kdyby se stal nějaký dobrý moment, tak to, když si... Netočím tak furt každou hru a když točím, tak se děje úplný jako nemějte mi to za zlý, ale mě to hrozně triggeruje, já prostě nepoznám, kdy mám točit a kdy ne, když ve finále vlastně dáš mi to, prosím, pane bože. Okay. Jo, to jsem úplně nechtěl, každopádně. Výborně. Řekni mi, že to bude aspoň ta remíza. Já nechci prohru. Fakt jako... Prosím. Pane bože. A zase. Zase se nepovedl dribbling, ale teď jsem to aspoň dal, že jo. Dobrý, máme tady aspoň 2-2, co se výhera proher týče. Každopádně... Mrzí mě, že se nám nepovedlo v podstatě nic, jeden trickshot, ale ten byl takový hrozně basic, jo. Ale škoda, jo, mohlo to být lepší teda. Mrzí mě, že se nepovedlo žádné to solíčko. Každopádně doufám, že vy jste z toho měli aspoň srandu z toho, jak se mi nedaří. A doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čus. Další video je vlastně ten stý díl, teda pokud mezi tím nebudu. Takhle, je možné, že mezi tím vyjde třeba video z druhého účtu, protože teďka na to, co jste dokoukali sem, tak vám řeknu, že nás tam bude víc a potřebuji, abychom měli všichni čas. A zároveň, abych, že jo, nenatočil žádný jiný díl z hlavního účtu, takže je možné, že příští video bude z mini účtu, nebo třeba z nějaké jiné hry, jo, ale nejspíš buď z mini účtu, nebo to bude ono, nepočítám úplně s další hrou, jo, tak to bylo jenom, co jsem vám chtěl říct.